Lidi, zdraví vás Experience TV a vítejte u dalšího dílu ze hry Shakes and Fidget. Tentokrát jsem na serveru X-House. Na X-House serveru. No. A chtěl bych tady a chtěl bych to dělat co nejvíce podzemních. Takže... to strašidlo, jsem strašidlo a jsem si to resetoval, takže... Já budu na 80 level. Když je to zrovna 80, to asi nedám dneska, že? No, když takhle nebudám, to je podzemka, bude to všechno. Yes. Tak budou to i nějaké ty, jako víte co, ta podzemka, kosti, podobně teď si, tady třeba, máte to takový nerovný aspoň. Bych to udělal. Yes, 50 lepší. No, když to dělám nový, tak se to prostě tady jsem happy. Třeba vozila, až ta ohnivěl chybí, minimálně ještě ten ohnivěl budu se dělat, až no lidi, když postavím se tak, protože by mi dalo Experience Mage. A je to ukáž. Lidi budou test, protože jsem stala taková jedna věc a dala jsem jablíčko a a dám na video, co jsem s tím našel. A pokud to uváděte, tak se tam bude dobře, protože pro vás z toho, co si budete začal, prostě udělám kdekoliv, udělám ten čas, což ne parametru, to radši jiným, že? Přijde to jenom znamená postavit, co musím změnit. Pojďte, pojď. Nebo vás křiví. Kážu počkat. Jest takové, ale no. Počkat. Ne, takhle. Tak měl kusy. Káma už. Se nemůžu všichni mít ten svět. No lidi, a jinak to se dívám, tak jsem zatím co prodáš. Co to za zakřiknout a... Promiňte, si nějak chybnostřih, tak budu asi trošku nachcípanej, trošku a jinak jablíčku to souvisí, takže nemůžu se pokračovat, že to aspoň posudě bych si ještě jednu postavu, ze které bych chtěl vědět, tak 40 potom, že se vodníč, tady hraju já, vím z toho. Takže my tady vyvážíme. Nemůžu potom jako blbně hnusné se nechávat, protože se dávám. No, co jsem začal dívat, ještě budeme třeba obratnost 150 a výdrž třeba 80, 90, bylo asi velmi, nebo i ty nový, začnou podle lepšího. 106. No tak, mám tady video, ještě rovně to 1000, joha, já myslím. Promiňte. Já si slyšíte kokainičku, tak se vám velmi omlouvám. Zkouším teď já klikám vlastně už na zemi, takže... Ty tam nejde ten server. I když ty rukačky si ještě nechat, že mi jedno komisař. To bylo, tam bylo 9, 7, no tak
telefonu dával. To je právě kolekce. Ale je to kolekce. Budu mět všechny zbraně. Koupím, aby se neřeklo. Lidi, vlak. Dobrý. Můžeme do čarovňáku dát. Houbu. Ok, tak 2. 2, maximálně 3. Promiňte. 77, 88. Druhá. Třetí. Dělej, vole. Zkusím se dát harpunu. Poďak. Zkusím naklikat z toho. Zkusím robit s harpunou, jak to dávám. Že tak harpuna možná má větší štěstí, že? Jo, ale já podzemka podle mě nedávám kvůli toho, že já mám strašně málo toho. A tak na 500 000 hápek bych si taky mohl zlepšit, že? Když lidi, s kesáním to bude za chvilku. No lidi a jinak. Se mě někteří lidi psali mi na Skype a na naši facebookovou stránku, která bude teďka v popisku. Vám ji dám do popisku, abyste neřekli, že chcete vlog neboli challenge. Jsem natočil challenge. No a pamatujte, že jsem teďka koupila na mikráku zezadu on off, tak jsem si říkal. No a nebo bych to mohl na 300 nechat. No klikám si tak 600 síly a 600 inteligence. Tady je dobré, že to jde v 50. Nejde třeba v 2. Je v normálním safe. Zas potom 15 let vylepšují ty blbé sady. Že ti stačí 10krát kliknout a máš 100 statů, že? Bys měl 10. Plus tady se ještě levely dělají lépe. No takže kámo, já teďka sundám hodně pozemek. Když tak na 2 litry obratnosti bych to mohl dát, že? Bych neřekl ani 5. 2 litry obratnosti. Abych ještě dneska dali. Ty 80. Anebo takhle. Naspu to všechno do obratnosti. Aspoň ať je, kolik dáme o 1000 víc, takže 1000, 2000, 2500 obratnosti, aspoň. Mám teda, pokud mi na to video goldy. Pojď 2. Aha, to mi nevíde lidi. Ok, mám 2. To je. Tohle je celkem šitný, že? Už jsem si říkal, že by mi padla další vuvuzela. Jak dávám strom. To si děláš celou 5 lápek. What the fuck? Hodně si na sebe vuvuzelu. Teď jsem se nasral, teď jsem se nasral. Počkej, teď jsem se nasral. Dobře, ne? Já se budu chci rušit. Bumbíč. To neznám. Jo, katapult. Tohle nemu dávám za půlku hápek. No ty vole, lidi promiňte za toto, ale fakt. Když dáváte za půlku hápek bossovi, tak se stopně happy. No lidi, a jinak jsem si vlastně u sebe doma udělal takové menší provizorní studio. No a ještě mi chybí dost, ale do toho bych chtěl, a ne, no to kašlu nebudu říkat. No takže tady mám 180 obratnosti skoro. Já už mám podle mě na 40 šitné věci, že to je 60 a 50. 60 to je hodně blbá. Ale
kdyby na to nese takhle ta obratnost, tak to vemu. To hodím prostě na sebe a rebel, vole, jedu. Nebo lidi, ještě bych možná zkusil vytočit ten ohnivý luk, jestli vypadne. Že bych měl celou kolekci a založil bych si to full epic a celou kolekci. A jako celou... Ty vole, já se na to nebudu dívat, na ty epiky, na to. Kystalice plus. Neviděl, jsem to neviděl. Multi epic GG 116. Ty vole, jestli mi padne epic víc než 120, tak to prostě beru. Teď už fakt já to... Nic neříkám. OK, tak teď nevím, co musím tohle. Koupím tuhle. Ty vole, těch zbraní je víc, než jsem myslel. Povozálka k nejhoršímu. OK, tu kuš teďka dám pryč. A jo, vlastně počkat. Já budu... Ale ona, já nic takového nebudu dělat, to je bylo... OK, 105 se hodí. I když podle mě tady je nejhorší způsob prodávání epic, když se dostanete spod zamek. Podle mě nejhorší způsob, to už si více děláte jedním questem než 10 než 5 epiky. Ale i spod zamek se jakože dostává. Aha. Skoro 2,5, i když lidi, co se dívám, nebudou mít celou kolekci. Chobotničku, jo. Ok, lidi, promiňte, já jsem se překlik. Lidi, já blbě jsem se nezapal sloupka, se kouknu jenom kolik natáčíme. Už to bude 4 hodiny. Počkej, 4 hodiny, já mám 40. To musím pohnout. To musím pěkně pohnout, já jsem se dneska chtěl dostat až k věži. No tak tu počkat, tak to už musím jakože rychleji. Co to je šitný? Prodat, já to kašlu, já to prostě prodám. No a teďka jdu. Něco na věci prostě. A pozemko, co pozemko, ukáž, co to je. 14, ok, lepší. Tři. To je víc než o 40. Prodat. To si dělám srandu a nedávám... No lidi... Ale dávám vůdce. OK, udělám si tak aspoň... No, v 53. levelu ho dám. No lidi, chtěl bych ještě takové... No, zítra je dohoda, samozřejmě na HDčku jezdí free, takže bych mohl někdo natočit pár vlogů. No, kdo ví, co ví. A pokud se vám lidi bude ten vlog líbit, který vydám, ale nevím, jestli to bude dřív než toto video, ale podle mě to nebude dřív, bo já nevím, jaký je kabel na přitažení video z tabletu do počítače, takže... Počkej, mám 50, a tu jsou teďka 100. Počkej, já musím sundat toho vůdce. To už radši naklikám 150 houbiček do podzemka, které vím, že dám, než abych takhle, no i když, že vím, že dám. Lidi? Neříkám ani hovno. Fakt. To je jakože really. To mám tak někdy houbičku proklikám, mám tak ze srandy. Počkej. Takhle lidi. Si dám takový úkol. Udělám takový půlhodinový let's play, musím se dostat do vůdce dole. A musím se dostat do věže a musím sundat celou pevnost a v cirkusu aspoň do poloviny. I když... Velký klas, co jsem si dal. Věže 420.
lidi, mám necelou 4 hodinu na to, abych tu udělal plus další pozemko dole. Plus mám 150 hub, takže... Co to bylo? 177. No. Když ten nebude fasit. Když teďka si zase můžu vylepšit tohle staty. Takhle. Jo, počkat, musím aspoň tak na 800 inteligenci. Já jsem to úplně zapomněl, a to mám nějaké dobré. No, ok, na 900, abych jakože mě, taky jakože nějaké staty, když půjdu třeba proti Varovi, si to zvětším takhle, na 1000 a 6000, síly 1000, inteligence 1600, aby se neřeklo. No bych si tak na 2 litry zvětšil výdrž, když... Jej. Počkat, ne, nesmím kliknout. Doufám, že to nekliklo. Že to teď není bug a teď mi za chvilku dojdou coiny. No lidi, tak. Nebo ne, nebo já tu kašlu ten quest. Musím se dostat aspoň do věže. Protože minimálně do věže, bo co se tu teďka dívám, co se teďka zlepšuje staty, tak možná, že bych se dostal do věže, že by, a jo, tak, ale zase já mám Lukáře, já nemám varání mage, že var je dobrý na to, že má hodně HPK. Počkat, ne, shit, že já jsem zase, aha, počkej, to stojí jenom 6 litrů, tak mi za chvilku bude stát z inteligence za 6 litrů. Mi to ani nevíde, mi řekni. Tolik coinů naklikáno, skoro 100 statů a mi to nevíde. You're fucking kidding me, to si ze mě děláš. No to fakt nevyšlo. Okay, lidi, teď jsem se ragenul jednou podzemko down, prodám a mám 90 000. Párkrát si naklikám, počkat, ale teď by mi to mohla být. No, když toho vlastně prohláše taká, tak je na sílu, takže asi ne. Yes! Vlk dole. Je, 1000 inteligence, máme hodně dobré staty, takže... Lidi... Já to nevidím, jak bych měl dávat pozemka, protože... Promiňte za to, já jsem si potřeboval jenom prefouknout mikrák, jestli mě dobře slyšíte. No já vím, čím to bude, já mám šitné věci, takže já teďka budu vlastně dělat hospody, abych si udělal full. Ok, co potřebuju? Hulku mám dobrou, to mám dobré, to mám, takže tu nahrdelník, boty, rukavice, chestplate a helmu. Že full brunko vlastně. Tohle je co, tak jo, 130, no tak to jo, tak to bereme hnedka. I když já potřebuji aspoň 100 do každého, takhle, že. No ty, 150 skoro! Ok, mám, počkej, a tu jsou ještě rukavice. Luxus lidi, luxus, toto video se mi začíná páčit. Jak mluvím po slovensky. Yes! Další podzemko dole. Lidi, jak jste si mohli všimnout? Ano, vážně. Je to zajímavější, padnout. Prostě musí. A když nepadne, tak jsem v háji. Musím sundat minimálně 6. Aha, lidi. Bych to možná udělal ještě na 1 a dal bych potom jak? Lidi, já si spadne server. Nebo mi spadne S2, nebo ne, počkat. Ok, už dobrý, už jsem se, že mi spadne celá Wi-Fi, na to bych se hodně naštval. Kamo? Bagen Sie Deutsch. Bagen Sie Deutsch, Bagen Sie Deutsch. Yes! Jsi záru dole. Jsem si skoro, a co se tady zkouším. Čili tak tohle nedáme, Krolosaura taky nebudu dávat. Co se tady dívám na Gremlinka, tak to taky nebudu dávat, takže...
Myslím života, vole, a to je co jako za šitku. Ne, no, i když, teď by se mi, teď nepotřebuju goldy vlastně, se dá říct. 150 za chestplate, to je hodně dobrý. Kde je ten chestplate? To je chestplate. 60 000, to není taky málo. To je hodně dobrý, ok, takže helma, boty a náhrdelník. Co dostanu tady, kde jsem nabít. Tam to nebylo 300, což jestli jo, tak jsem hodně blbý. Kilo, 116, to je... No tak to je rozptyl! Lidi, mám luxusní ganu, se kterou sundám tak 2-3 pozemka. A teď mi stejně padl lepší chestplate, takže bych... Hard party. GG. Helma, boty jenom. Když já to se teďka dívám, tak moc hlup jsme neutratili. A vytočili jsme si skoro full epic, to je super. Jakože takhle jenom z hospod. To je 137 lidí, takže 133. No lidi, já už bych tenhle díl možná skončil a dal bych to na 2 části. To protáčení podzemek. No lidi, a jinak moc krát děkuju za 15 odběrů, co jsem se díval naposledy. Teď nevím, já bych si... A nebo ne, nebudu najíždět. Nejsem vůl. I to ještě šejka, tak budu tašit šejka. Helmu a boty. A věci skoro 150. To jsem vlastně chytnul tyhle, že... Paraziti, jo. Tak do 130 bych to udělal. Je tak to ne. Ok, helma a rukavice, jo. Tohle je 111 000, no. Je, už jenom 20 levelů a mám to. Je, skoro... Ok, 60. Už jenom helmu. Zas katapult. Ještě lepší. Lidi, gany. Všude, kam se podívám, jenom gany. Fakt už dneska. Prostě to je gana co gana. Já jsem za dnešek prostřelil tak 15 zbraní minimálně. Fakt z téhle postavy, plus co jsem ještě potom koupil v tom shopě. Co si teďka dávám. Yes, štír dole. Tu mám půlku hápek. Ok lidi, mohl bych to vidět i na baziliška. Co se dívám, by bazilišek dole a to s půlkou hápek. OP. 120 a to je 140. 140 a 100. Ok, lidi, pokud něco slyšíte, tak to je moje sestra mladší, s kterou jsem v Londýně točil vlog, no. Takže. No lidi, a jinak, proč jsem smazal tutoriální malých kidů, bo mně to přišlo takové celkem trapné, co jsem tam říkala, tak jsem to smazal a prostě ještě oni chtěli, tak konec 180 skoro. Čiž no tak to jsou hodně dobré rukavice. Na tož si vytočím flapek 200, vole. 160 skoro. Počkat, takže tu talisman. Ok, za tohle dostanu skoro 100 litrů. Ok, už dneska nebudu potom za 100 resetovat euro. Že tak to 100 houbiček bych to dal. No i když lidi, no teďka jsem chtěl si ještě nechat další, i když už já budu rád, jestli dneska vůbec udělám ten záchod, že? 160, vypočkej 160, to jo, tak to je opět. 120, už něco tak už shit. Už potřebuji talisman, padaj mi gany. Ty vole, fakt už nevím, co s těma ganama, jestli mi teďka padne gana, tak fakt nevím prostě. Můžu už záchod? Nemůžu.
No jo, škoda. No takže celkem se daří teďka. I když gany všude, kde se kouknu, jedna gana za druhou. Teď se kouknu jenom jestli mám mikrát. Dobrý mamo. Off. No lidi, takže Kralosaurus musí padnout. Kože to je, no tak skoro 60 levelů. I proč nechci? No dobrý, už jsem si říkal, kámo. Když to je super, kámo, jestli mi padne ještě jedna gana, tak se neznám prostě. Yes! Takže rozdole. Konečně nějaké ty epiky, jakože, že mi nepadne. Když potřebuju, yes, další pozemko dole. Yes, talismána. Okay, už si to nech. Si ty epiky nechám. Yes, další podzemko. 70, už jenom 10 levelů. Už bych si... Yes, je ty dole. Tam je to skoro 2 levely, GG. Drak temnot dole. Phantom žije, sakra. Kyklop, ok. Další, ne, už jsem psal, že další talisman. Když už tu mám talis. Kralosaurus ten musí. Yes, Kralosaurus dole. Lidi 6 levelů a máme Vecko. Plus já bych ho rád naplnil plnou auru a... Když lidi, co se tu teďka dívám, myslím, že za těch 500 hub se na tomto Lukařovi se nedokážu dostat, jakože tak velkou úroveň, že bych byl u toho. Rukavičky, jo, 190, no tak to je GG. OK. Taková vychytávka, tady si můžu dát houby, tu jsou, přemýšlím, že o nákupu 320 hub a jinak tu je free a můžu si dát premazání piv, tady kliknu na potvrdit a co mi to napsalo? Piva v hospodě, what? Proč mě to koplo? Mě to nekoplo, mě to dalo další. Já začínám chytat bugy, why? Tak to je Experience TV Mage, jo. Experience TV Mage. Yes, lidi. Ok, promiňte za toto, jsem jasně jak spadla Wi-Fi nebo něco. Takže, viděl bych to takhle, že bych možná ještě, co dneska? Že bych dneska možná ještě, že bychom se ještě dostali přece. Že bychom se možná dostali ještě k tomu. Přes pevnost se nedostanu a do půlku cirkusu už vůbec. To prostě to ani za nic. Tady Gremlin, pan Gremlin musí padnout. Bez tak zbyde 3/4. Nebudu se k tomuto vyjadřovat. To prostě to je jak na schvál vždycky. Řeknu, padne? Tak padne. Když řeknu tenhle nepadne, tak nepadne. A když řeknu teďka, že padne, tak padl na sakra, padne ty smetek blbý. Lidi, omlouvám se, ale fakt už mě to začíná štvat a pod... Yes! Vulkanický obrat, to jsem ani netypoval, že ho dám tak rychle. No, i když rychle. Aha, tu je obří brak a draka tu je. Počkej, a Gremlin je na co? A na obratnost. To je luxusní, musím si zvětšit, tak to mega... Je 1 200 000 bych se tak mohl zvýšit, že? No 1 200 000, 1 300 000, víc na asi. No 200 nechám, 1 000 000. Počkat. Už to nechám a teď to naklikám trošku. Tady teďka naklikám taky trošku hodně síly. Tak jo, ale tady mám skoro 15, že? Nemůžeme to teďka vidět. Prostě zákon schválnosti. Pádní blba.
Čas se musí hápka, takže musíte všichni padnout dvě lámky. Yes! Tohle. To ne, lidi, tak to ne. Pojď, duchu, pojď, padni. Sakra. Ducha nedám. Trak, P, A, D. Yes, spadl! Mě to nedalo level up. Děláš ze zrandu. Nedávám gremlina, jak nedávám gremlina, tak nedávám vulkanický, jo. Aha, to je kikrom, no tak to je, nemůžu říct, že free, ale zase jako, no jo, to ale dá pro hosty, víte co. Ok, mám hnedka full manu. Ok, takže tohle. A tohle. No ok, oči jsem nesmí zavřít. Ok, lepší. Už to vlastně chce. 2 epiky, že? Měl... A tu jsem si ani netypoval, že padne. Lidi, rebel, vole, víš co? No tak jo, ale teďka by to chtělo trošku jako vylepšit ty věci. No tak. Ty vole, já už za chvilku ani nebudu mít houbičky voz. Pojď jako takhle, jak dávat. Už mám 55 hub, tak do 50 teďka budu dělat hospodu. Potom už tu kalím. Ok, tak jestli to bude hory. Teďka vlastně už budu brát jenom epic. Pokud to bude epic, klidně i horší, tak ho beru prostě. Jinak to beru na XPčka. Lepší, horší to je. Yes! Aha, 100 pada. To si myslím, že je lepší. No lidi, a jinak jsem, kdybychom dosáhli... Hama? A jo, to je vlastně tohle. Škoda, už jsem ho chtěl prodat. Takhle lidi, pokud bychom dosáhli do konce září, no kolik, nechci dávat velké číslo, ale řekl bych 40, tak bych udělal semko, díl, ve kterém bych udělal 1000 podzemek. No lidi, neslyšíte špatně, 1000 podzemek bych udělal. Prostě bych si udělal pár, to by byl tak hodinový let's play, prostě 1000 podzemek bychom sundávali. Tak lidi, teď si naklikám jenom tak for fun 6. No ano lidi, slyšíte správně, 1000 podzemek, jak bych to chtěl udělat? Dělal bych si jeden cech, do toho bych udělal pár těch, tak vždycky 500 hub a tak. No a jinak. Dělal bych si třeba i klidně 30 postav, prostě třeba jenom z úkolu bych měl tak 200 těch, bych měl tak 200 hub na každém, prostě 90 podzemek, pak bych to třeba jednou restartoval a znovu 90. Ne, to je blbý. Udělal bych 90, pak bych udělal pevnost, možná, že i cirkus a to bude vlastně už jenom na mě, co dám a co ne. Yes, pěsečné bouře dolů mám lepší. Tu už mám 190. Ok, přesně opasek. Bohužel, kámo, slavá. Teďka budu potřebovat znovu pravou korun, mikrák. 200, počkej. Ok, 200, to nevadí. Že půl, takže. No lidi, a jinak točíme 33 minut. Udělal bych to ještě tak do 40 minut, abyste neřekli. Prostě mi ještě na Skype, co jsem se díval, psal, že točím strašně krátké díly z Shakea, takže tam to chci teďka a že už dlouho nebylo, že mám natočit, tak teďka dělám 40 minut, abyste neřekli. Pojmenuje ho hodně podzemek a gany všude. Všude, co se kouknu, gany, ale gany. Teď je vlastně hodně dobrá aura, teď bude, že aura, za chvilku budu mít to 2, 3, samozřejmě klikám. No. Ok, lidi, takže 5,
věřil, že ten vulkanický by ještě dneska mohl padnout. No i když. Nevím. Tak bych... Dole. Když lidi teďka nevím. Už. Třeba abych měl dát to všechno ve zámkanem First Focus, což nevím. Že tam bylo 30 hápeček, teďka budu dělat questy na XP a na Epic. Půl milionu XPček, no tak to jo. No skoro půl mega, no tak to je hodně dobrý. Aha, to jsem třeba za 5 mega, dobře. 200. Yes, hobička, to se taky hodí. Horste, to se vyplatí. Lidi, hej, to je naschvál. Dělaj. Se mi to teďka začíná sekat. Při nějaký plně mega zvrady už to ví. Ne, já jsem to prodala, blbec! Může hodit do záchoda. Epika splachuje, no ty vole, já jsem kreténus, ich ty lož. Okej, kámo, mám last pokus. Budu muset dát jednu hobičku do tohohle a teďka ještě jednu do tohohle. Yes! Level up. Okej, kámo, splachujem. Takže splachuju. Lidi, takže teď si zlepší na... Lepší bych si to na 1700 inteligent. OK. 1500 bude stačit. Doufám, že jako fakt bude stačit, protože když to je sakra drahý, to vylepšení. O, jestli mi to zvládne. Yes! Vyšlo, že tak. Nice. Takže sakryšta. 37, takže za 3 minuty bych to tak asi nějak ukončil. Po tady nevím co mám dělat, dám tu 10hodinovou hlídku a je to v pohodě lidi. Ale ten pekelný mozemec down. Když ten vulkanický by mohl padnout. Yes! Je dole! Určitá šance v tom byla, ale... Bigfoot. No toho nebudu dávat ani za nic. Yes! Na first pokus. Pojď. Ne, strašidlo! Padni. Yes! Lidi, hodně se daří. Počkat, zkoušel bych to takhle. 130. Potom ze 160, ne, to je blbý. Počkat, vlastně teďka to, tenhle. Jak tože? Pátého tu mám 6. Aha, jo, vlastně teď jo. No takže lidi, doufám, že se vám toto video líbilo. Ty guny, co nám tady popadaly, byly super a dal jsem skoro 90 podzemek, no a to bude takový první part a v druhém partu bych si udělal nějaké ještě ty houbičky a zkusil bych sundat ještě celý cirkus, možná 2 věže a ještě nějaké ty epiky a tak a ještě bych spláchl a už bych to ukončil. Mě by to tak jakože krásně vyhovovalo. Bo teďka už... Teď asi možná tak den, 2, 3 nevyjde video, bo jedu na... To jsou přehlídky na to a... Děláš srandu. Okay, lidi, no takže já už bych to ukončil, no takže ukončil bych to splachováním, zavřu oči, 3, 2, no teď. Epic. A lepší. To je hodně lepší. Že jenom hodím do záchoda a možná, že bych udělal ještě tu 90 dneska. Ještě už jenom 3 pozemka. Ne. Okay, takže tenhle nepadne. Tenhle pád. Yes! Možná ještě, že by pad. To ne. Demon. Taky ne, sakry.
sakryš. No takže lidi, doufám, že se vám toto kratší video, no, první part ze speciálu za 15 odběratelů líbil. No nezapomeňte dát like, odběr a pokud máte nějaké nedostatky, v čem by se je videa mohla zlepšit, tak to napište do komentů. No tak, čau čau.